písničku. Třeba Kalamajku. Ty to zač. Kalamajka. A dál. Kalamajka. Dobrá věc. Když je zima. Když je teplo. No, konec. A ještě umíš nějakou písničku? Jo. Jakou? A co ty? No a jakou ještě umíš teda? Jakou zaspíváme? Tak třeba... S motikou, to se líbí, dopadám, osmají, nebyla to vodma, na šen, aby... A co s ním udělal ten zahradníček? Vyhodí ho z okna. Ven. Jo. A vykope nový. Mamínu. Nebyla to... A ještě pec nám spadla, jo? Ty, zaspívej. Pec nám spadla. Pec nám spadla. To pak na je postaví. Staví pečáž. Není doma a mladý to neumí. Dala jako mininka ten malo. Vína pady. Strčí štětku. Do komína